Tak čuste, teď vás vítám u mého prvního tutoriálu, jak zvýšit v Minecraftu o 3x výše FPS. No, ten kdyby mod, nebo nevím, jak tomu říkáte vy, se jmenuje Minecraft Tweaker. Tak, tuto stránku vám dám do popisku, tady najdete dolů trošičku, dáte první Old Launcher, počkáme, dolů, tady máte download mou, dáte to stáhnout, prostě dáte spustit, tady se vám ukáže tohle, červená, oranžová, zelená, vidíte up to 3x FPS Customization Fix Lux. Tak tady vidíte sami, že on to zvýší FPS o 3x víc. Já už si to stahovat nebudu, protože to má, já vám to klidně teďka ukážu. No, tady vám to ukážu hned. Vidíte, Minecraft Tweaker Updater. Tak, nainstalujete si to do složky s Minecraftem. To se vám tam vlastně že samo a jakože aktualizuje. Počkáme, tady se mnou antiara, když tak, enter game. Počkejte. Klika, tak. Takže hudbu můžete mít zaplou, infertovou myš vyplou, hej, to je úplně na ní. Když dáte nahoru, tak vám to půjde dolů. Až dolů, tak nahoru. Takže šíře zorného pole normální. Když pro dotykovou obrazovku, to ne, to vůbec. Citlivost, jak budete mít, tady je třeba hyperrychlost, to vám vážně nedoporučuji. Zvuky. No, stojím tady tak na 74. Tady má Skrillex. Skrillex Bangara. Tak jdeme zpátky k mému videu. Tak, jsem zpátky, jsem si jenom zašel. Takže, obtížnost dáme si milovnou. Nastavení grafiky, grafika rychlá, vyhlazení stíny off, vypnuto, automatická jasný, off, vypnuto, render distance, dáte tyny úplně na minimum. To vám zabírá hodně FPS. Když budete mít takhle, tak se vám to bude tak sekat jak moje myš. Takže to radši takhle a má to rychlejší. Opaní příchozí, to vám doporučuji vypnout. Pokročil OpenGL. Když se díváte na tohle video, jak zvýšit 3x FPS, když se vám seká Minecraft, tak tohle vážně nedoporučuji zapínat. Chain Loading Multicore, Foxstart 02. Tak to bychom už tady měli všechno. Jo, vlastně server textury vypnout, hej, to je na nic. Close default, trees default, water fast, sky off, sun and moon off, deep fog off, dropped ice fancy. To je vlastně, že když například bouráte hlínu třeba a prostě, jak bych to řekl, a jak to chcete vzít a jak vidíte na zemi, jak to tam jak kdyby lítá. Tak když to máte na fancy, tak to bude jak kdyby 3D úplně jako pěkně to bude vypadat. Já to mám na fancy, je to dobrý. Cloud Hake, vypnuto, grass. Default stats off, show keeps off, hell time to piss off. Animation, data LO, všechno čus. Quality level off, fast off,
off. Linear angiolizing off. Tak, performance off. No, na jedničce bych to nechal, lazy chunk loading off. Tady to off. OK, outer, legometer off. Jakože můžete to mít zaple, ale tak, já to zapnu. No, waiter off. Na celou obrazovku, podle vašeho gusta, to můžete mít jako chcete. 3D zobrazení, jestli máte brýle, tak to klidně můžete nechat, ale to je dobrý. Debug profile off, time default, full screen mode, to musíte nechat na 640, je to, vlastně nebudete mít lagy. Autosave 30 minut. OK. To bychom asi měli všechno. Takže teď vás jako opustím. Takže čuste mentes. Když tak odběr nebo like.